jsem Ducháček. Podíváme se na další cvik, takzvaně sedm číslic nohama. Jsme na zádech. Můžeme to provádět jak na zádech, tedy úplně zlehneme a nohama představujeme psaní číslic. Tady to byla jednička, dvojka, teď půjdeme do trojky, čtyřka, pětka a půjdeme šestka, asi mi to vám zapovedla, sedmička, osmička, devítka a nula. Cviky si můžou provádět vlíčky do desítky a zápětí zpět. Pokud nechceme být úplně na zádech, půjdeme opět na předloktí a můžeme psát znova. Je to hlavně převážené na spodní břicho. Myslím si, že i všichni tím zabíráte, takže tady je všechno. Mějte se zatím, ahoj.